Pochvalami se na sociálních sítích příliš neplýtvá, že lidé nemusí být ke svému okolí ani sami k sobě pouze kritičtí, se snaží dokázat facebooková stránka Anděl Ledna, kterou založil tým pelhřimovské organizace Hodina H. Anděl Ledna je taková malá lednová iniciativa Hodiny H na podporu andělských dobrých skutků během celého ledna, kam můžou lidé přispívat s tím, co dobrého udělali pro někoho jiného, anebo co pro ně udělal někdo jiný. Nemusí to být žádné velké skutky, stačí milé slovo, pohlazení. Rádi bychom podpořili i slušnost nebo ohleduplnost, pokoru, respekt napříč společností. A ty dobré skutky jsou podporovány především v období Vánoc. A nám se líbila ta myšlenka podpořit je i během ledna. A navíc je to taková hezká slovní hřička Anděl Ledna. Anděl je pospátku ledna a proto jsme do toho šli. Příspěvků by iniciátoři na své stránce uvítali více. Zatím se stydí se chválit, zatím přispíváme my s nějakými motivujícími citáty, s takovými podporujícími zprávami, aby se nebáli, chválili se, a je tam pár příspěvků, někdy nám to přijde třeba jenom do soukromé zprávy, nepřijde to rovnou na tu stránku, takže doufáme, že třeba v budoucnu se to zlepší. Podělit se s ostatními přitom mohou lidé o zdánlivé maličkosti. My bychom byli rádi, kdyby sdíleli i to, že někdo hezky pozdravil, podržel jim dveře, byl na ně milý na ulici, v obchodě a někde obecně. Stejně jako s vánočními svátky, ani s lednem čas na andělské skutky nekončí.